přežila dva požáry a dvoje povodně. Nyní se rekonstrukce Šlechtovy restaurace ze 17. století v pražské Stromovce blíží do finále. Budu ráda, když se to dokončí, protože po 20 letech si ten park zaslouží, aby Šlechtova restaurace byla v stavu, kdy jako ji můžeme navštěvovat. Prahu opravy Šlechtovy restaurace doposud vyšly na zhruba 150 milionů korun. Podle primátorky Adriany Krnáčové ale tato částka není konečná. Počítám, že to bude o něco víc, což v podstatě u historických staveb normální, protože když odkryjete jednu vrstvu, druhou vrstvu, tak se nám zpravidla ukáže něco, co jste předem nevěděli. Tak se tam dělají podrobné průzkumy za účasti restaurátorů, v současnosti za dohledu Národního památkového ústavu. Bývalý lovecký zámeček, takzvaná Královská dvorana, byl postaven v roce 1688. Na konci 18. století prošel několika úpravami a byl přeměněn na restauraci, kterou do pronájmu získal Václav Šlechta a jeho rodina. Později v 80. letech 20. století objekt vyhořel a od této doby budova chátrala. Nyní se do ní opět vrátí život. To bude restaurace dostupná pro každého a ta bude uvnitř. Bude možná i dvě restaurace různé, to ještě uvidíme. Tady, jak vidíte, kde je teď momentálně ty univobunky, ty kontajnery, tak to je vlastně prostor ty takzvané kaštánky, kde byly vysazené kaštany. My jsme v podstatě museli zrušit právě kvůli tomu, že neobstáli v tahových zkouškách. Vedení města chce po dokončení rekonstrukce vysadit v zahradě opět kaštany a nově v ní bude obnoveno také venkovní občerstvení. Opravy by měly být hotové v létě příštího roku. Natálie Forsterová, Televize Praha.